Ahoj všichni. Dneska jsem se rozhodl, že vám ukážu výrobu takového svícnu, který by mohl být i jako adventní, protože čas adventu začíná. Takže co si uděláme? Já jsem si namaloval plánek, protože jak je o mě známo, na každou blbost si dělám plánek. Ten svícen bude takový jako formou srdíčka, na kterým nahoře budou svíčky. Co na to budeme potřebovat? Helejte se, chci to, aby to bylo hodně jednoduchý. Budeme to nějak řezat, takže můžeme přímočarka nebo mafl, nějaký šroubečky, vrtačku, svíčky. Já jsem vymyslel pod ty svíčky víčka z nějakých dětských přesnídávek, nějaký hřebíčky, vrtáčky. Celý svícen bude ze 2 prkínek, který najdu doma, prostě kus odpadu z nějaký palety. Je teda pravdou, že třeba tohle je paletový, ale takhle tohle široký prkno paletový úplně není, ale našel jsem to tam jako odpad. Dá se to udělat i z těch palet. Budou to 2 půlky, to znamená, že vlastně z jednoho prkna uděláte 1 půlku, z druhého prkna druhou půlku. Jak to tady mám namalovaný, tak ta každá půlka se vejde prostě na 1 prkínko. Prkna si zakrátíme, zabrousíme. Tohle prkínko chci použít jako podstavec, na kterým bude vlastně to srdíčko. Já si ho udělám rohy zakulatím a ještě tím, že mám frésku, tak já si prostě fréskou udělám takový ozdobný okraj toho prkínka. Ale kdo to nemá, tak to jenom smirglem zakulaťte. Já ho teď mám zakulacený, ten roh, vůbec nevadí. Srdíčka vyřízneme podle šablony, vyřízneme to šukalkou. Kdo máte pásovou pilu, můžete pásovou pilou. Je to jedno, jdeme na to, jdeme naformátovat, vyříznout a budeme brousit smirglem, pásovou bruskou, čímkoliv. Já jsem si na broušení, protože vím, že tady budou kulatý takový díry, tak jsem si udělal takovejhle bazmek, kus nějaký kulatinky, na který jsem dal smirgl papír, na závětovku, na kterou takhle to nasunu na vrtačku, utáhnu a můžu brousit. Takže jdeme na to. Podle šablony si na prkínko namalujeme vlastně to srdíčko, že vlastně nějakým způsobem takhle domalujeme. Tak. A základna, ty srdíčka budou ne úplně takhle u sebe, budou trošku víc. Takže když si vezmu rozměr toho srdíčka, tak aby ta základna zhruba byla aspoň trošku stejně široká, může být o něco menší, ono to bude mít jakoby páku, tak dejme tomu, že někde tadyhle si zakrátím to prkno. Nebudu to ani moc rozměřovat. Jdem si to uříznout, tady to vyříznu teda přímočarkou, tohle můžu říznout na pile rovně, to už je jedno. Tak, jdem to říznout.
Já mám svícen hotový. Jak si ho nabarvíte, ozdobíte, je jenom na vás. Použil jsem adventní svíčky do červená a vám můžu popřát šťastné a veselé Vánoce, hodně lásky. A příjemné prožití adventu.